Nehněvejte se, že jsem se k vám vloudila pod cizím jménem, ale chtěla jsem vás poznat. A co jste poznala? Že jste nejlehkomyslnější kvítko pod sluncem. To já vím. A činím pokání, ale před konkurzem mě to nezachrání. A zachránil by vás hodně bohatý společník? To ano, ale kde ho mám najít? Tady stojí. Cože? Vy byste opravdu chtěla? Ano. Počkat, S podmínkou, že já budu správním radou. Výborně, to bude mít hadimrška radost, až se to doví. A kde vlastně je? Ach, já nevím, já tady na něho čekám od rána. Snad bude u mycí angory.